Yes lidi, je to tady věc, kterou točí youtubeři jenom kvůli tomu, že nemají co točit. Ask. Čus lidi, já jsem Švrejka a dneska lidi, je to tady lidi, po 4 letech tady máme další Ask. Věc, kterou jsem fakt netočil takovou hroznou dobu, až prostě jsem úplně totálně zapomněl, že ten koncept vůbec reálně existuje. A nevím ani, jak vůbec je to možný, ale prostě nejenom z ničeho nic mi tak jako napadlo, hele, prosím tě, nikdo fakt už dlouho netočil. Pojďme ho znova zase natočit. Asi tak před 2 týdnama jsem dával na můj Instagram, který máte víš tak v popisku videjka, jsem tam dával krásně story, že budu dost točit Ask fakt po hodně dlouhý době. A ty krásou, to byla smršť otázek, že jsem fakt jako reálně nečekal, že jich tolik bude. A pro mé potěšení byly to fakt normální otázky. Samozřejmě jo, byly tam dokonce i otázky, které fakt jsem si říkal, do Jesus, kámo, kde to žiju? Nicméně byly tam i otázky, které se furt neustále jenom opakovaly, takže to když tak potom samozřejmě nebojte, odpovím vám na to prostě hromadně. Ale ještě než se lidi do tohohle vrhneme, pokud by se vám ten koncept konečně po hodně dlouhý době nějaký zase další vlog líbil, napište mi teď tak do komentářů, o co byste prostě měli zájem. Klidně napište i nějaký různý tag, kdyby vás zajímal. S Makinou máme třeba v plánu, že chceme udělat tag s Mijou, jo, prostě už uděláme pet tag. Jenom teda furt jsme na to nedašli čas, takže no, snad jako brzo ho natočíme a vyjde to. Ale víte co, musí se pomalu jistě prostě začínat, jo, nemůže se hned jít prostě na to úplně to, co přesně chcete. No a samozřejmě můžete hodit like, jako prostě normálka, jo, hoďte prostě like, jako kdo by sakra nechtěl dávat like, jako jo, chápu, že většinou jsou lidi líní, ale hoďte ho tam prostě. Nicméně, než se ale úplně totálně vrhneme ještě na ten ask, tak tady mám pro vás jednu takovou velmi, ale velmi zdrcující zprávu. Víte lidi, fakt jsem o tom přemýšlel už jakou dobu. Říkal jsem si, ty kráso, já myslím, že už je fakt čas. Po 8 letech jsem se rozhodnul změnit si Minecraftový skin. Jo, už je to tak trošičku, tak prostě jsem se rozhodl, že prostě budu chtít si změnit svůj Minecraftový skin. Přece jenom ten, co mám, tak už mám přes 8 let a já vím, jako je se mnou hodně spjatej, že fakt jako když si podíváte na tu figurku, tak většina lidí si fakt jako řekne, jo, hej, Vendali, prostě znám ho, ale já prostě chci něco normálního. Chci mít prostě tenhle ten skin, lidi. Tenhle ten skin. Tohle je můj nový skin, který od zítra uvidíte ve videích. Prostě reálně chtěl jsem mít skin, který prostě bude mít hlavu, oči, pusu a všechno možný. Vždycky jsem si říkal, že bych něco takového chtěl, ale že se k tomu dostanu až po 8 letech, kdo to měl čekat? No ale nic lidi, já už to nebudu zdržovat, já si tady vytáhnu mobil, hodíme si tam ještě tak to storíčko a jdem se o to vrhnout, jdeme na ten ask. No a otázka, která fakt tam úplně totálně lítala, tak je, jestli já a Maki plánujeme mít děti. No a jakož na to tady koukám, tak nejoriginálnější otázku, která se na tohleto téma ptala, je od Dary. Mijušky, plánujete s Maky děti nebo Mijuška dítě? To je to nejlepší, protože přesně na tohoto bych rád odpověděl, že v momentální chvíli ano. Ne, for real, my s Makinou teďko žádný děti vůbec neplánujeme, ani nevím, proč bychom v tuto chvíli ještě měli, přece jenom, nevím, já si na to teda zrovna přijdu teda trošičku dost mladej. Dokážu se tak nějak postarat o sebe, o Maky, o Miju, a ještě bych se měl starat o někoho jiného. V momentální chvíli fakt jako na tom se mi nějak nechce. Samozřejmě někdy v budoucnu jo, ale v momentální chvíli jako fakt máme úplně jiné problémy, takže asi tak. Pojď tě, Miju. Momentální chvíli mám jen tady Miju, viď? Proč si mě sakra zvedl? Prostě, Mijuška je naše takový přerostlý škvrně, když to tak blbě řeknu. Kej, dám tě tady do pelíšku. No, ale jedem dál. Samozřejmě ten ask nebude jenom o mým skinu a o tom, jestli budeme mít s Makinou děti. Těch otázek je tady fakt hromadu a já to vůbec dneska nestíhám. Další otázku, která se tam fakt jako hodně, ale hodně ukazovala, tak bylo, jestli plánujeme s Maky dalšího psa. Ještě předtím, jak jsme si plánovali Miju, tak jo, měli jsme v plánu, že bychom chtěli dva pejsky, ale nakonec teďko poslední dobou uvažujeme spíš o tom, že bychom si nakonec nechali zatím jenom momentálně Miju a když tak dalšího pejska třeba za nějakých 5-6 let až. Jakože fakt si teďko nedokážeme představit, že bychom si v tuto chvíli pořídili dalšího pejska. Takže jo, Mija zatím momentální chvíli stačí a máme s ní, no, zábavu jako až si myslím. Pár taky otázek bylo o tom, jestli budeme dělat videjko o Mije. To už jsem vlastně dneska řekl, ano, máme v plánu dělat nějaký prostě
PetTag omije, ale bohužel ještě jsme se k tomu teda nějak jako nedokopali. Vím, že i hodně lidí se mě ptalo do direktu, jako proč jsme se přestěhovali. Protože pokud to nevíte, tak vlastně před měsícem a půl, možná už skoro za chvilku to budou 2 měsíce, ale to fakt hrozně letí, tak jsme se s Makinou stěhovali z bytu, ve kterém jsme neustále bydleli asi cca rok, jsme tam bydleli jenom rok a čtvrt a přestěhovali jsme se do novýho, ve kterém momentálně nejkrásně jako jsem. Důvod byl úplně totálně jednoduchý, prostě nám skončila smlouva, týpek jednou z ničeho nic nepřišel, že prostě potřebuje svůj byt, prostě k ničemu, nevím k čemu, ale prostě museli jsme se 2 měsíce vystěhovat. Samozřejmě byly to teda trošičku trable, než jsme teda jako reálně něco našli, přece jenom s Mijou něco najít, protože většina bytů nechce mít prostě psa vevnitř, nechápu. Samozřejmě chápu logiku toho, že prostě nechtějí mít psa v bytě kvůli tomu, aby tam náhodou něco napoškodil, ale zas na jednu stranu si říkám, když to ten, co tam prostě je v pronájmu, zaplatí, tak přece není problém, ne? Ale nic, prostě našli jsme krásný byt, fakt jako nám se to tady strašně líbí, říkat, kde jsme nebudem, protože, no, nechci to riskovat. Ale vím, že už jedna holka nám napsala na Instagramu, že nás tady potkala, tady v této lokaci, takže jo, nice. A zároveň tím se vlastně můžeme i dostat k tomu, že jestli bude ještě někdy nějaký stěhování. No, samozřejmě bude, nevíme ale kdy, cca možná za rok a půl, samozřejmě bychom chtěli co nejdřív, ale kam, to zatím říkat nebudu. Dál se docela dost lidí psal, jestli bude někdy konečně už nějaký sraz. Jako jednoduše lidi, my bychom třeba nějaký sraz úplně v pohodě udělali, jenže problém je, že jaká je momentálně teďko situace ve světě, že oboje v České republice, jak se teďko začíná zase zhoršovat, že jo. No jednoduše s Makinou jsme si řekli, že dokovať prostě nebude vyřešený to, co tady prostě furt neustále lítá mezi náma, tak prostě žádný srazy dělat nebudem. Jednoduše nechceme být potom zodpovědní za to, že kdyby náhodou to tam někdo přitáhnul na ten sraz, tak že by tam nikdo z ničeho nic potom si na nás prostě stěžoval, že moje dítě se kvůli vám nakazilo koronou. A jako fakt sorry, to nemáme zapotřebí, ne? Takže jak se tohoto všechno nějak jako pořeší, tak by třeba mohl nějaký sraz určitě být. Ale určitě lidi předpokládejte to, že to nebude určitě někde na okraji prostě České republiky. Třeba například teďko holka psala, jestli v Karlových Varech, to zrovna ne. Na 100% vždycky to většinou bude buď třeba u Prahy, nebo v Praze, anebo tak nějak. Máte i jinou práci, nebo YouTube vaše hlavní zaměstnání? Tohle vím, že už jsem několikrát říkal, ale sice evidentně asi to někdo z vás třeba neví, ale jo, YouTube už mám minimálně dobrý 2 roky, možná za chviličku 3. rokem, jedu jenom YouTube. Jednoduše prostě, jo, YouTube je mým hlavním příjmem, momentálně teda i u Maky, tak ano, oba dva to máme takhle vyřešený. A jako pohoda, nemůžu si stěžovat, jsme v klidu. Vím, že tady taky byly dokonce i 2 otázky ohledně toho, jestli se koukám na anime. Ne, že ne, ale teda jako to jsem si zrovna myslel, že už o mě teda daleko víte, jako jo, že na anime samozřejmě koukám. Přece jenom dělal jsem i nějaký sem tam videjka, kde jsem prostě třeba i na to upozorňoval, ale no, proč mu to tady prostě řeknu. Ano, koukám na něj už celkem docela dost dlouho, no já už myslím, že už to skoro bude 10 let, co koukám jen tak na anime. Můj anime list, když tak možná hodím do popisku videjka, těch anime je tam fakt jako hromada, ale jako poslední dobou teda moc jako nestíhám, no. I když se snažím, teď koukám na Girlfriend, ale no, uvidíme, jak to dopadne. Plánuješ někdy udělat tvůj song? To je obice jinčený. Ty víš, co mám na mysli, Martina. A vím, že tam byly snad asi minimálně dobrý 2 otázky na to, proč jsme si pořídili mopsíka, když jsme chtěli Corgiho. Já si myslím, že to samozřejmě už zazní i v tom pet tagu, ale můžu to říct i rovnou tady. My jsme teda chtěli Corgiho právě před Mijou, jakoby my jsme prostě chtěli mít Corgíka, ale bohužel byl problém to, že Corgiho jsme nemohli vůbec za boha nikde sehnat. My jsme fakt jsme hledali hrozně dlouhou dobu, obvolávali jsme všechny možné stanice, bohužel všechny řekli, že to mají buď zabraný, nebo momentální chvíli teda žádný štěňátka nemají, byl to fakt jako pain. Nicméně pak už jsme teda se jako tak nějak tohodle úzusu vzdali, že bychom fakt chtěli jenom Corgiho. A nakonec jsme si řekli, že budeme teda koukat i po nějakých jiných pejskách, jakoby menšího vzrůstu. No a nakonec najednou z ničeho se tady objevil inzerát právě na mopsíky, právě z Pardubic, byli jsme v Pardubicích. No a přijeli jsme tam, paní nám ukázala 2 mopsíky, co tam momentálně měla, byly to teda 2 holčičky. No a my jsme si vybrali právě tady Miu, protože ta druhá holčička tam měla kompletně bílej čumáček a to se nám nelíbilo. Ona byla klasicky prostě úplně kompletně bílá. No a prostě Miunka, já to vždycky většinou hrozně moc rád, právě paní říkala, že no ona má zbarvení kapučíno.
no, já nevím, prostě mě se to vždycky hrozně líbí, že prostě můžu říct, no my máme prostě kávovýho psa. No a tak jsme si nakonec řekli, že jo, půjdeme domy a máme mopsíka, mě je necelých, tyjo, vlastně už teďko půl rok, když to tak blbě řeknu. Tyjo, má je to hrozně letí, jak to úplně šílený, jakhle s tou myjou. Ještě jako taková asi nejvtipnější otázka, jak dlouho si přemýšlel, jak požádat Maki o ruku? No jako, bude to znít divně, ale jako týden, nevím, jakože týden předem, než jsem to udělal, tak jsem nad tím trošičku začal přemýšlet, jakože, no tak asi bych to udělal, no. Bude to fakt znít vtipně, ale jako, tak nějak to plus minus bylo. Já jsem fakt nad tím jako nějak úplně totálně šíleně dlouho nepřemýšlel, jo. Neměl jsem prostě nějaký tady studie o tom, že kámo, vyplatí se to, nebo se to nevyplatí si brát. A nevím, prostě nevím, řečeně jsem si říkal, že hele, bylo by to super, možná požádat o ruku Makinu na dovolený. A bude to sranda aspoň bude mít hezký zážitek a vzpomínku na tu lokaci a můžem do budoucna třeba prostě někdy v budoucnu tam zajet s dětmama, s Mijou, nebo sami dva ještě třeba prostě a zazpomínat si. Aspoň to bude srandovní. No a dáme si asi nejvtipnější otázku krásně nakonec. Bude nějaký speciál za 300 000 odběratelů? No, to bychom těch 300 000 odběratelů snad museli někdy dát, když hlavně mi na tom kanále spíš ty odběratelé ubývají. Díky YouTube, že bej krásně na mě myslíš, jo, super. Takže já asi nepředpokládám, že těch 300 000 vůbec tady na tom kanále dáme. No, tak či tak lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a když tak se uvidíme někdy příště u nějakého dalšího vlogu, tagu, všeho možného. Vaše nápady mi když tak pište do komentářů a uvidíme se někdy příště a zatím čus. Tohle mi úplně totálně strašně tahá, tyjo, takový ty old school vibes, ty kráso, že jak to totiž bývalo, že tak před 5 lety, jak se tohoto ještě všechno točilo.